Začínají úplně debilní zprávy. Vítejte u jejich sledování. Intenzivní vědecký výzkum nového koronaviru stále pokračuje po celém světě. Podle nejnovějších statistik onemocnilo nemocí COVID-19 celkově 57% mužů a jen 43% žen. Feministky to označily za diskriminaci. Češi smí od včerejška opět cestovat na Slovensko. Má to však jedno ale. Do 48 hodin se musí vrátit zpět. Splnění této podmínky je pro většinu Čechů v podstatě samozřejmostí. A to už dávno, od první návštěvy Slovenska. Česká republika klesá v žebříčku zemí s nejpodivnějšími koronavirovými opatřeními. Předstihla nás dokonce už i Velká Británie. Tam pro otevření restaurací stanovili podmínku, že se v nich nesmí hostům podávat pepřenky ani slánky. Většina Britů se na absenci dochucovadel tváří znechuceně. A nyní ještě krátce něco jako kultura. Kapela Ortel vyhlásila konkurs na nového kytaristu. Předchůdce Otík hrál prý až příliš rozladěně. Podmínkou pro přijetí do jedné z nejpopulárnějších hudebních skupin českého venkova je dovednost hrát pouze levou rukou. No a to je pro dnešek skoro vše. Snad až na náš tip pro blížící se víkend. I akvaparky a koupaliště jsou už opět otevřeny pro své návštěvníky. Stále je ale povinnost zvýšeně dbát na hygienu. Tak to prosím v žádném případě nepodceňte. Zatím naschle u úplně debilních zpráv se uvidíme zase příště. A nebo přímo na koupáku. Vstup povolen pouze v roušce.